I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now it's a steel knife in my windpipe. I can't breathe, but I still fight. Well, I can fight. As long as the wrong feels right, it's like I'm in flight. High off of love, drunk from my hate. It's like I'm huffing pain. I love her, the more I suffer. I suffocate. Right before I'm about to drown. She was so... Tak už se nám trošku ažil ten tin. Teď se trošku ažil, když jsem to ukončil. Umej to dělat schválně a jdeme na to teda. Jdeme kraftit, takže nejdřív potřeba baterku. Teda se kraftí přesně takto. A mám baterii. Takže a teď to uděláme opravdu jednoduše. Takto, a takto to obkroužíme. Refided Iron dává. A máme konečně má jeden drill. Takže potřebujeme bad box. Já jsem šťastný, jak máte ho do pocity z toho. Cítím se jako hovno. Takže teď máme pocity Honzy. A teď já se tady udělám ještě 8 refined ironů a musíme si udělat generátor. A diamond drill. Ano. Teď si uděláme přesně teď. Takže on se tady musí zpívat, protože to by nějak nešlo. Tak. Takže si udělám, vezmu se 3 diamanty a Honzo, už drž hub, prosím tě, ano. Děkuji. Vezmu si konečně ten drill a máme tady diamantový drill. Honzo, jaké z toho máte opět pocity? Papa. Takže, už nám tady palí refined iron a já vám teď, my si tím ukážu, já si to pamatuju, ale já vám ukážu, jak se dělá... Bad box! Generátor. Je to opravdu takto, je to opravdu lehké. Budeme se potřebovat tak lehké, až je to těžké. No, takhle, tak pro Honzu. Pro Honzu je všechno těžký. Ano, pro Honzu je těžký, dokonce i je... ten poslední šnek, toho kotlinního šneka, co tady má. Ne, nejmě. Pro Honzu je těžké vykraftit i crafting pads. Teda, crafting pads Honza je magor, tyjo. Crafting table. Takže, my si tady musíme ukázat, jo, jak se zabíjí Honza. Ne, to jsem nechtěla říct, ale jo, to si taky ukážem. Protože už bych mě štěbe. Takže já si tady vycraftím refined iron. Machine block? Tak machine block, no. Ale refined iron se mi vysmeltil. Takže já si jdu vzít nějaký kumu, protože už máme nula. Teda ještě máme jednu, no, ale ta je nám prdpatná. Takže budeme muset dělat obvody, aby jsme si udělali pořádnou chainasovku. A mohli bychom šít creepery. By to by byl creeper masakr. A potom zombie masakr. A potom všechno mobu masakr. Až na... teda a možná by mohl být i spider jockey masakr, pokud nějaký potkáme. Ender dragon masakr. Tam bude taky, až najdem stronghold. Jak, jenom kdyby tady byl nějaký jako nápad, že jako Honza tady to jako natačí se mnou, ne, tak hraju já, Honza tady do toho kecá svoje kraviny, abyste si nenudili. Jo. A já teď jdu vypálit teď 4 kraviny, co se asi jmenují sticky resin. Ano, jmenují se sticky resin, ani jsem se na to musel koukat. Ano, máme tady opět tin. A jdeme kraftit. Takže Honzo, jaký máte pocit z toho, že budeme kraftit generátor? Fuj. Ano, takže to byl Honzo pocit. Máme generátor, konečně. A teď placeme třeba sem a už si tady můžeme dát třeba uhlí. Uhlí. Ano, přesně Honzo. A nabijeme si tam ten diamantový drill. Tak, už se nám to nabíjí. My to tady teda smeltíme. Jako 106, že jo, Honzo? Honzo drží hůl. Chci i zacpál a dělá to ze sebe klauna. A už bude nabitý diamantový drill. Čekáme na to, Honzo, je rychle. To trvá dlouho. My víme, ale už to bude. Potom si děláme backpack a takové ty kraviny. Backpack? Ano. Proč ne jetpack? Jetpack si děláme potom, ale elektrický. Protože mě se nechce dělat palivo. Tak, dobře, máme to. Máme tu drill a teď si ukážeme jeho opravdu skvělou činnost. Já rád ničit hlínu.
A co je ničit to? Takový to černý. Uhlí? Ne. To černý, co máš tam všude okolo sebe. Stromy? Ne, to nalevo. Je, bazalt. Ne, ne, díky. Udělej si nějak, najdeš si nějaký ty koule. Jaký koule? Sněhový. Ježišmarit, Honzo, ty jsi náročný. Jo. Takže si uděláme koule a zkoulujeme Honzu. Dobrý nápad. Já vím, já mám vždycky dobrý nápady. Vidíš, jak mi to vybíjí drno, takže máš smůlu. Tak si dej lopatu. No, to je dobrý nápad. To nepůjde, co? Ne, nepůjde. To je u motorovky. Tak, a jdem zkoulovat Honzu. Vždycky musíš nahoru, aby to na mě spadlo. Jo. Honzo, byl jsi skoulován. Budeš skoulovat! Au. To bolelo. Jo, Honzo, to bolelo, což je skvělé. Bolí mi hlava. Já jdu udělat kyblík. Kebo. Ano, přesně Honzo, hodný Honza. Kebo. A teď si nabereme vodičku. Kebo. Dej kybl vodičku. Kybl. To je jedno. Kybl vodičku. Ano, přesně, bude z toho kybl vodička. Kybl vodička. Honzo, drž hubu, nejsme rasisti. Pardon. Víš, co z toho bude, Honzo, z těch sugar caneů? Honzo, ty jsi přemýšlí nad cukrem? Bambus. Bambus lidi. Tak on to tady, imituje Ježíška. A mu se mu to nedaří. Přesně. Ty přidáš se za Ježíška jedna, ne? Ježíš, já nejsem jako ty, Honzo. Já jsem se nikdy za Ježíška nepřihlásil. To si nedovolil. Už jsi to dovolil, Honzo. Ne, ne. Jo. Ne, ne. Já tě viděl, tak nekecej. Já nekecám. No to vůbec to nebyl ty. Ten, co si tam loknul na můj server a říkal, čau, já jsem Ježíšek jedna a hraju na hotový počítači. Ne, ne. Vůbec. No tak to je jedno, takže já si jdu natížit obsidiana. To byl Dominik. Určitě. A to byl Dominik. Takže já ukončím tady ten díl a potom se za chvíli vrátím. Tak čau.